Dobré odpoledne, vážené dámy a pánové. Good afternoon and welcome at Prague Intercup 2019. Takže všechny vás tady vítám v roce 2019 na již devátém ročníku mezinárodní soutěže plnokrevných arabských koní Prague Intercup. Jsem velice potěšen, že vás tady všechny můžeme v arédě dnes vidět a mám naději a doufám, že se všichni budete náramně bavit v kráse a ve společnosti plnokrevných arabských koní. Odpolední soutěž bude mít několik šampionátů rozdělených na evropské a na otevřené, takzvané mezinárodní, a uvidíte ty nejkrásnější koně světa soupeřit mezi sebou. Máme účastníky ze 13 zemí celého světa, takže se máte na co těšit. The ladies and gentlemen, I'm very pleased to welcome you all here in Prague on the 9th edition of our International Arabian Horse Show with the name Prague Intercup. And today in the afternoon we just opening the championships, which is the highlight of the whole weekend. A já, vážené dámy a pánové, vám musím představit ty, kdož rozhodnou o těch šampionech. The ladies and gentlemen, I need to introduce you our judges who will decide about the gold, silver and bronze winners. But before I will announce them, I would like to thanks to all our sponsors because without their help we couldn't organize this event. Takže rád bych ještě předtím, než představím naši porotu, která rozhodne o vítězích tohoto ročníku, poděkoval všem sponzorům a partnerům, kteří nás podpořili, protože bez nich bychom nebyli schopni toto učinit. A vážené dámy a pánové, pojďme si rychle představit ti, kdož budou rozhodovat tady v aréně. So dear ladies and gentlemen, please welcome, vážené dámy a pánové, prosím přivítejte jako první porotkyni paní Helen Henneken van Nes z Belgie, from Belgium. Jakožto druhou dámu, prosím přivítejte as a second lady of the team, please welcome Claudia Darius from Germany. Máme pro vás další porotce a těmi budou dva muži. We have two more judges as the first man, Mr. Sufian Taha from Palestine, z Palestiny. A máme ještě jednou porotce, the last one but not least, Mr. Christian Moschini z Itálie, from Italy, welcome. Takže to je náš tým, který rozhodne o vítězích tohoto ročníku. Thank you very much. We're very pleased with your presence. I hope you will also enjoy the beauty of the Arabian horses. Now you can get ready for the classes. And I would like also to thanks to our sponsors, Kopecký Autosolony, for presentation of the new models here in front of you and for the opportunity to bring our judges in the arena with a big style. Takže ještě také bych rád poděkoval našemu partnerovi a sponzorovi Autosalonům Kopecký za možnost, abychom tady prezentovali jejich nové modely. A také, že nám dali šanci přivést porotce touto velice luxusním a klasickým způsobem. Takže děkuju mnohokrát, já předám slovo své kolegyni Zuzce Slavíkové, která vás bude provázet všemi šampionáty a já věřím, že si dnešní odpoledne ve finále užijete. The ladies and gentlemen, I will let to speak my colleague Zuzana Slavíková. She will introduce you all the classes and everything later on. And I hope you will enjoy your afternoon. Thank you very much and have a fun. Děkuji za slovo, to byl pan Jaroslav Lacina, hlavní organizátor celé této přehlídky. A my začneme za chviličku, jen co nám dají disciplinární komisaři pokyn.